Zimní pohled od náhonu z boku lehkoatletického stadionu odhaluje dnešní stav stráně nad náhonem, který je, koukám, zastavěný takovýma super vilama, až se člověku nechce věřit, že tohle se do té stráně nad námi vešlo. Takže za nás to tady nebylo, tato stráň byla prázdná. Nikdo se asi neodvažoval stavět. Zřejmě tehdejší technologie nebyly na takové výši, aby zadrželi budovu v prudké stráni.